Tato vycházka bude trošku netradiční v tom, že se podíváme jednak do krypty zdejšího farního kostela, ale také pro zájemce vypravíme se nahoru ke zvonu. Zatím v klidu uvažujte, zda se vydáte nebo nevydáte. Nyní se všichni přesuneme tady ke kryptě a povíme si něco právě k tomuto farnímu kostelu svatého Václava. Farní kostel svatého Václava není nejstarším kostelem zde v Tovačově. Je připomínán až k roku 1359 a je připomínán za Ctibora I. Tovačovského. Nejstarší tovačovský kostel je kostel svatého Jiří, tedy na Žbitově. Možná sami víte, když jsme před 3-4 roky obcházeli právě církevní památky katolického ražení, tak jsme právě začínali u toho žbitovního kostela. Postupem času, kdy se město rozrůstalo, tak ten předměstský kostel, tedy kostel svatého Jiří, přestal plnit tu funkci farního kostela. A právě hlavním farním kostelem se stala právě tato stavba, tedy kostel svatého Václava. Pod farním kostelem se nacházejí také podzemní hrobky. Zmiňují se hrobka pod oltářem Nejsvětější Trojice, dále pod oltářem svatého Jana Nepomuckého. Dále je zde také krypta šlechticů nebo pánů Tovačovského zámku, která bývala pod kaplí svatého Jana Křtitele a evangelisty. V této kryptě byly pohřbeni nejenom představitelé rodu Salmu, ale posléze také hrabata z rodu Kimburku a také někteří kněží. Co se týká pohřbených členů rodu Salmu, tak je to například paní Anna Alžběta, manželka pana Ladislava z Lobkovic, rozená hrabinka ze Salmu a jejich jediný syn Ladislav Julius, dále Sidonie, manželka Vikarta ze Salmu, Ferdinand Julius, hrabě ze Salmu, František Leopold, hrabě ze Salmu, ale také Arnoš Leopold, hrabě ze Salmu, poslední držitel Tovačova. Až další majitelé Kimburkové, když sem přišli, tak si rozšířili právě tu vrchnostenskou kryptu. Co tam byly pozůstatky z předešlého rodu, tedy z rodu Salmu, tak ty jednotlivé ostatky se daly do velké truhle a byly přesunuty na hřbitov ke kostelu svatého Jiří, kde odpočívali až do roku 1949, kdy posléze byly přesunuty sem do kostela svatého Václava. Jelikož se nám rozpršelo, trošku to tady utnu, kdo bude mít zájem, tak se vydáme do krypty. Poprosím vás, není to tam nějak extrémně velké, takže spíše po menších skupinkách. Pokud ostatní, počkejte nás tady před sály kostela, nechoďte až do hlavní lodi. Je tak venku prší, ale co hlavně? Tady se znovu rozdělíme. Dolů do krypty to byla hračka. Nahoru ke zvonům je to trošku náročnější. Ne, že by vás čekala nějaká hruza, ale jsou tam křivější schody. Tady opravdu budu vyžadovat, aby vás bylo 10, protože na tom schodišti se nedá nějak vyhýbat moc dobře. Takže opravdu, kdo si troufá, tak vás já budu čekat u zvonu. Zase po 10 lidech. Kdo si na to nebude troufnout, tak si může tady prohlédnout toto malé muzeum, popřípadě prohlédnout si varhany. Jakmile se zájemci o zvony vrátí, povíme si něco, nebo uslyšíte něco odbornějšího o varhanech a přesuneme se potom do hlavní lodi. Takže já pomalu vycházím, začnu to rozžíhat, ty úředníky, aby ty zvony nebyly kvírovány. Takže přes vám to byli. A tento zvon se nazývá Václav. Byl odlit na popud zdejší černé paní Tovačovské, tedy manželky Vratislava Sprštejna, Marie Maximiliány Manrique de Lara. Tahle ho nechala ulit, nebo poprosila zdejší město, aby nechali ulit na památku na jeho manžela Vratislava Sprštejna právě tento zvon. Jinak zde můžete spatřit další 3 zvony. Menší se nazývá Ondřej, ten nechal ulit zdejší burkmistr Adam Ondřej Rakodavský a jinak zde se dále nachází umíráček a další zvon se nazývá Marie. Umíráček vysíbával na radnici v roce 1919, zdejší radní darovali tento zvon zdejší farnosti a tento umíráček jednak svolával zdejší obyvatelstvo při různých
neštěstí, to znamená při požárech nebo při povodních, ale také zvonivával odsouzencům cestou na smrt. Takže v klidu si je prohlédněte a opatrně po schodech zase dolů. Ředitelé školy. Máme tady průřez celého 19. století. Byl to Jan Kubíček, Frank Zapletal, Jan Mojka, i Klement Slavický, jo, tady jsou nějaké noty, které zpívali nějakou píseň u příležitosti založení Československého státu v roce 1918. No, takže tady je takový přehled, tak zhruba 150 let průřez, jak asi psali ty učitelé různě, jak noty vypadaly. Tam v té druhé třídce jsou ukázka nějakých nástrojů a zpěvníků, které se nám dochovaly z těch dob. Nejstarší je tam 1854 a je to vlastně tak druhá polovina 19. století, dá se říct. Ty housle, to nejsou samozřejmě žádné stradiváky, jsou to takové školní nástroje, na které ti žáci cvičívali a na které se hrálo tady na půru. Vlastně to byla to taková průměrná kvalita těch nástrojů. Zachoval se tam lesní rov a nějaké takové tiskové. V tom požáru neutrpěli ani naštěstí hodiny, ani zvonu.
Oprava byla hotová. Ale neví se, jsou dohady o tom, jak ten požár vůbec vznikal. Fotky jsou hasičárně. Ano, fotky jsou hasičárně nebo v různých publikacích. A jinak, jak jste byli na moře, na půl, tak máme nově zrenovované varhany. Tyto varhany jsou od firmy Baker z Kunova. A byly zde pořízeny v roce 1889. Ne, 1899. A pokud ještě nám tam někdo zůstal, tak teďka budete mít chvilku na to prohlédnoucí v kostele jednotlivé tyto obrazy, eventuálně posadit se do lavic. Pozornil jsem vás už i na tu sarkandrovku, tak si můžete podívat do sarkandrovky. A jinak si v klidu můžete vyslechnout část nějaké skladby nebo umělecký doprovod v podání zdejšího sboru. Než zazní první tóny, dovolte mi, aby vám všem co nejvíce poděkoval za to, že jste navštívili tuto, dá se říct, tradiční akci. Jsem rád, že se vás tady sešlo a doufám, že nám i nadále zůstanete věrní. Jakmile už toho v úvozovkách tady budete mít dost, tak vás co nejsrdečněji zvu na faru, kde si můžete dát nějaké malé pouštění. Já vám děkuji za pozornost, děkuji i nahoru na kůr a děkuji všem, kteří se podívali přípravě a organizaci této akce. Jinak vám přeji příjemné prožití. Děkujeme.